miluju zvířata, OK, Fety miluje zvířata, hlavně na talíři kuře, kachnu, pštrosa. Tak jsem se jednou nerozhodl, že se s kámošema vydám do Zverimexu. Přišel jsem a říkám dobrý den a stála tam paní dámy a podívala se na mě. Dobrý den, kloučku, byla nějaká světovaná tím smradem a říká: no vy jste strašně dostomilý, vy jste jak medvídek. Říkám, tak bych tě nesežral, bábo. Tak jo, jdeme se pojat na ty křečíčky. Ona ho vzala také do ruky a on ju posral. Ona, ježíš, on se pokakal a já tam stojím a on ju posral, ty vole. Dobrý, ale to ještě nenastal ten úplný fail. Přišla na řadu ta krásná chvíle, kdy jsem poprvé šel Míšu vzít do ruky. Máma ho měla v ruce, všichni ho měli v ruce, ale já jsem celou dobu měl doma Míšu už asi 2 dny a ani jednou jsem si ho nevzal do ruky. Ani jednou, protože jsem se bál, OK? To jsem ale nevěděl, co je Míša za čuráka. Jsem šel k té klíčce. Říkám, Míšo, pojď sem, no ďu. On žral to dřevo pojebaný a rval si to do těch papulí a měli nadspaný jak krteček, normálně úplně takový šťavnatý tlustý prasátko. Už jsem si ho vzal do ruky, říkám, a najednou mě ten skurvenec zkousil do palce. Pičo, zahodil jsem o 3 kilometry do prdele. Říkám, pičo, to bolí, mami, to bolí. A jak utíkal po koberci, tak ještě sral. To je parchant. Den jsme ho nemohli najít. Potom jsme se uklidnili a já jsem kakal, pamatuju si to dodnes. Kakám, tlačím na hajzlu, pohodička. Spláchl jsem záchod a ten záchod se ucpal. Říkám, Říkám, no to ne. Pičo, Míšo, ne, ty vole, vylez, zapískej, nebo já nevím, co dělej. Ty debile, víš, kde byl ten křeček? Je za lednicou, ty kreténe, ty tam škrabe. Fakt tam byl, naštěstí, dámy a pánové, to bylo akorát hovno jako bič. Křečka jsem nespláchl.